Hotelový komplex se nachází v novém centru Hurghady a přitom vám poskytne klidnou dovolenou. Celý komplex leží u velké písčité pláže s velkou zahradou, skládá se z hlavní budovy a přízemních vilek situovaných přímo v zahradě. Hotel nabízí restauraci, obchůdky, kavárnu, cukrárnu, bar, diskotéku a samozřejmě živou hudbu. Zdarma je sport a zábava, plážový volejbal, animační programy. Hosté hotelu mohou užívat dva bazény, z nichž jeden je přímo u hotelu a druhý bazén i s dětským brouzdalištěm se nachází v hotelové zahradě. Tento bazén má vlastní bar, který vám poskytne vše, na co budete mít chuť během vašeho koupání. Hotel leží přímo u vlastní velké písčité pláže, kde máte lehátka, slunečníky na pláži i u bazénu, které jsou k dispozici zdarma. Za poplatek je internet kafé, stolní tenis, tenisové kurty, kurt na squash, potápěcké středisko, masáže, zapůjčení horských kol, dětských motorových čtyřkolek, vodních sportů jako windsurfing, kánoe a nebo šnorchlování. Všechny dvoulůžkové klimatizované pokoje s možností dvou přístýlek jsou pěkně zařízeny, mají vlastní sociální zařízení, telefon, satelit, minibar a balkón nebo terasu. V ceně je polopenze, snídaně a večeře formou bohatého bufetu.